Čau to lidi, pojďte se mnou udělat domácí úkol, mám domácí úkol z početníků. Střel, co říkám. A z slovo diktát, slyšeli jste někdy slovo diktát? A z diktátu mám za 5 mám. A musím to celý obsat, protože mám všude chyby. To bylo těžký, ale ještě, jak jsem si našla v učebnici, tam text na diktát, tak to zkusíme nějak obsat úplně celý. Tak počkejte chvíle. Jako na pomoc mi přišel i pejsek Charlie. Co to? Šel mi pomoci pejsek, tak no. Diktát máme hotový po 3,5 hodiny něco, napsaný diktát. A teď jdeme na ten početník. Hotovo. Takže konečně diktát můžeme zahodit. Jdem na početník. Zatím si uděláme telefon, když se mi nabije, tak já si zatím na malou pusu. Šlo na ten telefon, jdem počítat. Konečně hotovo. A čau.